Bam, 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 bam. Čaute, vítám vás u mého dalšího videa, které se jmenuje Na ránku z gumiček. Teďka si uděláme nějaký takovýto prstínek, ale oblevování bude mít taky bílé, ale prostředek bude mít růžový. Budeme potřebovat, ještě budeme potřebovat skly, jestli si to nedala, omlouvám se. Budeme potřebovat S-klip, háček, jestli jsem dobře napočítala, tak 12 gumiček bílých a 6 růžových, nebo barvu, kterou jste si zvolili. Takže začneme omlevování. Nástavit si dáme takto. Takto. A dáme takhle, ne, blbě, pardon, takto, počkejte, trošku vám to přiblížím, takto, promiňte za grafiku, natančím to na počítači, takže omlouvám se moc za grafiku. Takže uděláme základ, kdybychom to tak vzali. Tak nějak takhle to bude vypadat. Základ. Teďka vám to zase oddálím a ukážu takhle. Tak vidíte, jak takhle to vypadá. Teďka si vezmu, zase vám to přiblížím. Teďka si vezmeme růžovou gumičku a budeme dělat dookola, ale pozor, ať se vám to na tom prostřední nepřikříží, protože můžete udělat, bude se to potom blbě přetahovat a na tom jednom nástavci, na tom jednom bodě, kdybychom to tak vzali, bude až 6 gumiček. Takže hlavně, ať to nepřekřížíte. A pište mi dolů do komentů, co bych měla natočit příště. Tak. Zase vám to dálím. Tak. Tak nějak takhle to vypadá zatím. Vezmeme si teďka zase tu bílou gumičku a dáme ji přímo sem. Takto. Tu jsme ji dali sem. A vezmeme ještě jednou bílou gumičku. Dáme, tady tu jsme taky dali na dvojmo. Raz, dva. A dáme si to doprostřed. Takže nějak takhle to zase vypadá. Tu máme bílou gumičku a tu máme bílou gumičku, myslím tu. Tu máme bílou gumičku a tu. Takže jdeme na tu nejhlavnější věc. Převlíkání, co mi skoro nejvíc nejde. Takže zase vám to přiblížím. Tak. A jdeme na to. Vezmeme odsud, tady, co tu máme ty dva. Dáme si, vlastně, aby jsme udělali to, dáme si náctak, jakože oblouček k sobě, kdybychom to tak vzali. Vám to dal, abyste to lépe viděli. Takhle. Vezmeme takhle a vezmeme odsud spodní a převlečeme na ten naproti. Vlastně nám z toho vznikne něco takového. Něco takového.
Teďka vezmeme od to, zase vám to trošku přiblížím. Zase vezmeme od toho prostředního, trošku oddálím. Od toho prostřední, od toho krajního, kde jsme dali tu gumičku, tak vezmeme růžovou, jak tady máte tady, tak tam strčíte, odděláte a vezmete růžovou a dáte ji na prostředek. Tak, a teďka vlastně budete vracet úplně tak samo. Vezmete z prostředka, odkryjete bílé a vezmete první růžovou gumičku. A vrátíte. Tak nějak. Tak. Zase odkryjete bílou, vezmete první růžovou a vrátíte. Tak, zatím nějak. Zase odkryjeme bílou, vezmeme nejvrchnější růžovou a zase vezmeme první tu růžovou a vrátíme. Teďka tam budete mít tu, co jste vrátili. Kde bychom to vzali? Tu, co jste vrátili, budete mít uprostřed, tak tu neřešte a vemte tu spodní, jo? Ale nevím, jestli se vám to tak udělá. Některým se to tak udělá a některým zase ne. Aby vás to potom nepopletlo, bo mě už to hodněkrát popletlo. Tak máme takové sluníčko, kdybychom to vzali. A teďka budeme převlíkat okraje, kterou nám bude vlastně držet ten prstýnek. Vezmeme odsud, tady, vezmeme, když si to odděláme, vezmeme vrchní bílou, která bude odsud, to vám oddělám, tady odsud vezmeme tu a vrátíte, potom zase tu spodní a zase ji vrátíte a potom tady taky ji vrátíte a potom zase tady vezmete tu spodní a tady a potom odsud tady a potom odsud tam. Tak, začneme. Pardon, teda jsem se spletla, tak naopak, myslím, jo. Prvně vezmete to první, půjdete tu, odsud tam, od tady k tu a potom až tady k tu. Pardon, spletla jsem se, moje chyba. Vážně se moc omlouvám za grafiku, nemusíte mi za to dávat dislajky. A nemám kameru, no prostě na natáčení, no. A teďka už jdeme na tu druhou stranu.
vypadá to nějak takto. Už jsme skoro u konce, což je moc dobrý. Teďka jenom ještě převlečeme ty poslední bílou, co tu máme, což je tady k zboku. Poslední bílou odsud, z tohohle bodíku a přendáme tady a potom z tohoto poslední zase a přendáme tady zase. Takže jdeme na to. A potom už to v podstatě budeme ukončit. Poslední bílou a přendáme. A máme to hotové. Já mám teďka to ještě sundat. Takže, jak to máte takhle, tak tu si jeden sundáte. Trošku vám to přiblížím. Jeden si sundáte. A vám to světlám trošku tak, protože to natáčím večer. A to jedno, co jste oddělali, jestli se vám oddělí dva, vůbec nevadí. Na ten jeden dáte S-klip a oddělováte postupně. Zase vám to oddálím. A odděláváte a teďka, když to takhle máte, tak to spojíte. Tak. A máme krásný prstýnek. Dětičko, jmenuje se to takže děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že se vám prstýnek líbí. A v příštím díle čau. Čau, doufám, že se vám prstýnek líbí. Určitě si ho vyzkoušejte a čau.